Nové vedení kraje se na zasedání krizového štábu seznámilo s aktuální situací kolem vývoje pandemie koronaviru ve středních Čechách. Momentálně je nakaženo několik desítek tisíc lidí, ale situace je podle hejtmanky Petry Peckové stabilizovaná a k nekontrolovatelným výkyvům nákazy už nedochází. Máme ve středočeském kraji 31 186 nemocných, od počátku pandemie od února je to 59 401. V současné době je bohužel už 517 zemřelých od února 2020. Máme takových asi 90 ohnisek nákazy ve středočeském kraji. Ta ohniska jsou z 90% v sociálních zařízeních, některá jsou ve zdravotnických zařízeních a zhruba 3 ohniska jsou ve výrobních závodech ve středočeském kraji. I přes razantní opatření, která už nějakou dobu platí v celé republice, se tak nepodařilo uchránit od nákazy ty nejohroženější. Většina nakažených jsou lidé v seniorském věku. Některé už proto bylo nutné převést do nemocničních zařízení. Týká se našich seniorů, což je skupina, která je nejzranitelnější. Nicméně na druhou stranu je potřeba říci, že ta situace je v tuhle chvíli sklidněná. Jedná se většinou o pozitivní případy, které jsou delšího data, nedochází teď k nějakým větším výkyvům. V kraji je k dispozici armáda České republiky, více než 80 vojáků působí jako pomocná síla v domovech seniorů a dalších sociálních zařízeních, ale jsou využiti také jako zdravotníci v nemocnicích. Situace je prozatím komplikovaná v Poděbradech, kde se v místním domově seniorů nakazila většina ze 70 klientů a části personálu. Jan Varga, Televize Právo. Sokolovská čtvrť nad kinem Alfa se má podle plánu města stát atraktivním místem k bydlení. Komplex nemovitostí dříve vykoupila společnost Sokolovská uhelná a město od ní získalo před časem několik neobydlených domů, z nichž některé nahradí parkoviště. Je to součástí širšího řešení, kdy chceme tuto oblast opravdu udělat atraktivní lokalitou pro bydlení a možná také i díky parkovištím, které tam vzniknou. My jsme po dohodě se zastupitelstvem nebo po schválení zastupitelstvem města přistoupili k odkoupení několika málo objektů od Sokolovské uhelné, která všechny objekty kupovala od majitele pana Kendíka. Ten cíl města je jasný, především zabránit tomu, aby tyto objekty se staly třeba zase možnou nějakou spekulací a aby se nám sem nevracel nebo ve větší míře neprojevoval obchod s chudobou. Takže to je jeden z důvodů, proč do toho město jde. Tím druhým důvodem je to, že opravdu chceme tuto lokalitu zatraktivnit, jak už jsem říkal, a umožnit snazší parkování obyvatelům v této lokalitě. Mluvíme o dvou objektech v této lokalitě. Ten první je umístěný v ulici Hornická, ten druhý je umístěný v ulici Hejrovského, to znamená poblížky na Alfa. Ten cíl je jasný, my jsme zažádali o dotaci na Ministerstvu pro místní rozvoj v dotačním projektu, který se jmenuje Demolice objektů v sociálně vyloučených lokalitách. Byli jsme úspěšní, máme přislíbenu 50% dotaci a to byl také jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli tyto dva objekty zbourat a na jejich místě teď momentálně projektujeme parkoviště. Původně plánovaný rozpočet na demoliční práce se razantně snížil i díky velkému zájmu firem. My jsme velice rádi, že ty předpoklady, které hovořily v jednom případě o částce 10,5 milionů korun, v druhém případě dokonce o částce 12,5 milionů korun, tak podle našeho očekávání, protože jsme samozřejmě předpokládali z dřívější zkušenosti, že ta cena půjde dolů a skutečně šla výrazně dolů. My jsme se v tom jednom případě dostali na částku zhruba 1 700 korun, v tom druhém případě na částku 2 300 korun, přičemž říkám, ještě uznatelné náklady nám bude platit Ministerstvo pro místní rozvoj, to znamená, tam se můžeme dostat až na výši 50% těch nákladů. Ten zájem o tu zakázku byl opravdu veliký, v jednom případě nám přišlo 14 nabídek, v druhém případě 12 nabídek, takže opravdu je vidět, že ty firmy o tyto zakázky zájem mají. Realizovat zakázku bychom chtěli v lednu až v březnu příštího roku, to znamená leden až březen roku 2021. Já se samozřejmě jménem města omlouvám obyvatelům právě v této lokalitě, protože oni už teď zažívají omezení komfort svého bydlení a to díky výstavbě pobytového zařízení pro seniory, které je jen několik desítek, možná maximálně stovek metrů právě nad zmiňovanými objekty, které budeme
opět demolovat, ale jsem přesvědčený o tom, že to je ku prospěchu právě této oblasti. Konec konců, jak už jsem zmiňoval, projektovaná parkoviště pomůžou řešit situaci s parkováním právě v této lokalitě. Desítky parkovacích míst budou sloužit i hojně navštěvovanému kinu Alfa. Městská knihovna Česká Třebová je od 22. října pro veřejnost uzavřena. Nedlouho po tomto datu, kdy svůj svátek slavila Sabina, se rozběhla služba, díky níž nezůstanou dychtiví čtenáři v uvozovkách na suchu. Knihovna jim jejich oblíbené tituly přiváží až domů. Rozvážku knih děláme zatím dvakrát týdně, v úterý a ve čtvrtek, vždycky v dopoledních hodinách mezi 9. a 11. hodinou a v odpoledních hodinách mezi 16. a 18. hodinou. Až když se tady nebudete víc číst, tak zase zavolejte. Jak vyplývá z ukázky, objednávky jsou přijímány telefonicky. A to ve všední dny od 8 do 11 hodin na čísle 732 756 827. Dalším způsobem, který urychlí celý proces, je vyplnění online formuláře na webu knihovny. Limit na jednu výpůjčku byl stanoven na 6 kusů. Zájemci mají možnost vybírat z celého sortimentu. Lidé si můžou objednat jak knihy, tak i deskové hry nebo audioknihy a časopisy. Ani v současné době plné nejrůznějších omezení, tak čtenáři nejsou odsouzeni k tomu, aby zůstali bez své takzvané duševní potravy. Jsem ráda, že mám takovouhle možnost si to vypůjčit z knihovny. Podle mě to je super služba. Ta je poskytována bezplatně. Klient však musí splňovat jednu základní podmínku. Půjčujeme všem čtenářům, kteří mají platnou registraci a vozíme po celé České Třebové i v integrovaných obcích, jako je Kozlovsku, Hrov, Svina. Českotřebovská bibliotéka ale nezapomíná ani na nejbližší okolní obce, které spadají do její působnosti. Na závěr je třeba dodat, že červené vozidlo vám knihy pouze doveze. Přečtené tituly se vrací do biblioboxu. Pokud to případné rozvolnění vládních opatření umožní, je knihovna připravena zřídit výpůjční okénko. V letošním roce prochází Muzeum Kampa nelehkým obdobím. Vzhledem k tomu, že nemůže provozovat svoji činnost, přichází o veškeré příjmy plynoucí ze vstupného. Kromě toho se muselo vyrovnat i z následky požáru, který způsobil škody v řádech desítek milionů korun. Letošní rok přežijeme, i když máme výpadek financí až kolem 15 milionů korun, vstupné a tak dále. Stát nám poskytl 6 milionů, takže část toho výpadku, vidíte, dvě pětiny toho výpadku nahradíme. Díky tomu nemusíme propouštět kvalifikované zaměstnance a jsme schopni přežít. Zmírně nemalou finanční ztrátu pomohla i veřejná sbírka, která byla založena v polovině července. V rámci ní se podařilo vybrat od 288 dárců téměř 340 tisíc korun. A z těchto peněz my připravujeme jarní výstavy. Takže výstavy, které na Kampě, já doufám, že otevřené Kampě na jaře, návštěvníci uvidí, byly placené, nebo jsou placené z peněz, ze sbírky, to znamená, že si návštěvníci fakticky ty výstavy sami zaplatili. Kromě příprav na novou sezónu probíhají v muzeu intenzivní restaurátorské práce na obrazech poničených agresivním kouřem, který vznikl během letního požáru. Pracuje tam tým mladých restaurátorů z Akademie výtvarných umění a postupně očišťujeme od chemického toxického spadu jednotlivá umělecká díla. To je proces na měsíce a minimálně do jara bude trvat, než zasažená umělecká díla očistíme. V tuto chvíli připravují kurátoři taktéž výstavu slavného českého malíře Jiřího Sobka, která bude k vidění už na jaře příštího roku. Na začátku léta se pak návštěvníkům představí expozice s ukázkami francouzské módy. Vše však bude záležet na tom, jaká bude situace ohledně koronaviru. David Vilček, Televize Praha. Ve čtvrtek 3. prosince bude Vsetínem projíždět Mikuláš. Právě to slibují organizátoři akce, město Vsetín, Alcedo a Dům kultury. Vsetínská mikulášská nadílka počítá s dodržováním všech platných karanténních opatření. To, že se Mikuláš blíží, půjde poznat opravdu jednoduše. Mikulášská družina pojede v kočáře taženými koňmi, bude projíždět centrem města a bude objíždět mateřské školky, domovy pro seniory a samozřejmě se můžou přidat i ostatní z oken, z balkonu, ze zahrad, tím, že se prostě že Mikuláše s družinou uvidí. To bude mezi 8. a půl dvanáctou.
a odpoledne by to bylo od 2 do 5 a to už bude spíš jako na takové nalazení vánoční atmosféry. A Dům kultury si pro nás připravil vyvrcholení v živém přenosu, takže se bude rozsvěcovat vánoční strom na dolním náměstí. Rozsvěcení stromu bude probíhat pod taktovkou pana starosty a Mikuláše, a to online. To znamená, prosíme všechny občany, aby se na dolním náměstí nezhromažďovali, protože tam to v podstatě proběhne tradičně. Uvidí to teda na svých monitorech a je tam připraveno to, že budou vyzváni k rozsvěcení vánočního stromu tradičně metodou, a to zvoněním zvonečku. Link na online přenos rozsvícení vánočního stromu najdou lidé na webu mestovsetin.cz, stejně tak jako kompletní trasu mikulášské jízdy. Jak to udělat z dárečky, protože Mikuláš nebude moc to asi předávat úplně osobně? Napovím rodičům, že Mikuláš projíždí kolem, dárečky můžou připravit a potom navázat na to, že Mikuláš jim tam ty dárečky nechal. Součástí mikulášského dne bude také fotoakce hashtag Vánoční strom Vsetín. Výzva spočívá v tom, že se rodiny nebo skupiny či jednotlivci vyfotí u stromku, ať už nazdobeného nebo ne, venku nebo doma, prostě jakéhokoliv. Fotku s hashtagem Vánoční strom Vsetín pak vyzdílí na sociálních sítích. Letošní vánoční strom na Masarykově náměstí v Kyjově je o něco menší, než byli lidé zvyklí. Dá se říct, že to je symbolické. Mnohem chudší budou také předvánoční programy, pokud se vůbec nějaké uskuteční. Stromek pochází z Dambořic od manželů Mokrých. Obec nám ho nabídla, nebo prostřednictvím našeho městského úřadu v Kyjově. Stromek je starý 30 roků, vysoký byl tak 11 metrů. Když nákladní auto se stromem prokličkovalo ulicemi Kyjova, jeřábová ruka a výškový jeřáb ho zvedli nad Masarykovo náměstí k připravené šachtě. Musíme ten kmen ořezat narovno, aby se to tam vlezlo, protože on má nějaký průměr, ta šachta 30 cm, takže musí se oříznout motorovými pilama. Sehraný tým technických služeb Kyjov zvládl tuto operaci bez potíží a přibližně za půl hodiny stál strom na svém místě. Stříbrný smrk je sice menší než stromy z minulých let, ale působí vánočně i bez výzdoby. Tu ovšem samozřejmě dostal, stejně jako zbytek centra města. Na náměstí celkově bude rozšířená výzdoba o tu část u kapky, jak je tržnice. Vánoční světla se poprvé rozsvítí o adventní neděli 29. listopadu. Vše ale proběhne velmi tiše, bez obvyklého adventního programu.